A je vtipný, že jste tomu nemohl nikdo uvěřit, že to raidli. Protože vole, ta bejska na první den byla fakt velká, no. Fakt velká, ještě gapovaná, týpci to raidnou, vole, na kolik, 2C4? Tyhle To prostě nic, jako. To nic. Běh, no. Já tady aspoň zapnu fanrast. Než se ozve doktorek a uvidíme, co nás zná chlapec. Ty vole, doporučuju tu grafiku, je to fakt mazec, vole. Nelíbí se mi to, Peťo. Jo, tomu věřím, hele, tomu věřím. Za tu cenu, vole, co jsem to měl. To jo, no. Tyhle, nevím, jestli to vůbec dám. Možná řeknu doktorovi, aby streamoval, ať něco rozjedete a odpočnu si na chvilku. A pak přijdu plnej síly na noc. Celou. Takže půjdu hnedka spát, ale nějak se nám to CSko vymstilo. Mohl bych vám to pak ukázat klidně na streamech to raidli, no. To divný, je to fakt divný. A ty jsi tam byl se na to koukat? Jo, právě to vůbec A ty vnitřní cupboardy měli? Ty vnitřní. Ty vnitřní neměli, aby se jakoby nastakovali, teda nastavili nahoru na to, na střechu. Ty vnitřní neměli, vole, měli Vůbec, jenom jo? venkovní, no právě. Jenom tu venkovní jednu. Já právě nevím, jak vůbec se dostali. A i tyhle, tam je to nastavený k tomu cupboardu a tam je zrovna železná barikáda ostnatá, tak vole, taky nevím, jak to přeskočili vůbec. Jako to třeba tohle se dá, jo, nějak to asi udělali, ale jak se nastavili tak vysoko. Tady střílí Wanted trénuje luky, hele. Wanted, netref mě, brácho, tady jsem, amíku. Jak mě nemůže trefit, takový mimoň. Kámo, tady. Už tě trefil, ej. Tady takhle kluci přestřelujete, jo, takhle se tady kryjete.